Žďár nad Sázavou připravil pro své občany, jako každý rok, další osvětu zaměřenou na správné třídění odpadu. V loňském roce se informační kampaň soustředila na nepořádek, který vznikal kolem kontejnerových stání. V porovnání letošního roku a loňského roku, tak to v tom sledovaném období se v letošním roce pozbíralo o více jak 24 tun odpadu méně, což je výborné číslo. Problém spočíval v nesprávné práci s odpadem, kdy občané například odkládali kartonové krabice vedle kontejneru, místo toho, aby je rozřezali a umístili do kontejneru. U části občanů to byla jakási nevědomost toho, že se to vedle kontejneru dávat nemá. A u části občanů to bohužel byla jakási nezodpovědnost, protože se jim nechtělo ty krabice rozstříhat, rozřezat, rozšlapat a obhodit je do kontejneru. V letošním roce je informační kampaň zaměřená na lepší třídění bioodpadu. Zhruba 30% obsahu kontejnerů na směsný komunální odpad tvoří totiž právě nesprávně vyhozený bioodpad. Pokud bychom třídili tak, jak máme třídit, tak bychom ročně ušetřili zhruba 1 milion korun. Speciálních popelnic na bioodpad je ve městě rozmístěno zhruba 1500. Většina z nich se nachází u rodinných domů. Plus máme 150 kontejnerů velkých, které jsou u bytových domů. Zpracovaný bioodpad dalo město zdarma občanům k dispozici a 7. srpna mohl kdokoliv přijít a ze sběrného dvora na Jihlavské ulici si odvést kompost pro vlastní potřeby. Je to bioodpad ze žďáru, z kterého my tady vytvoříme kompost za určitou dobu a lidé si můžou přijet nakopat svůj kompost. Vozíky vám naložíme. V rámci informační kampaně byly na náměstí umístěny tabule, které kolem jdoucím problematiku blíže přibližují. Program se ale zaměřil také na děti. Pro ty se na žďárském náměstí odehrál den plný her, kdy měli možnost se formou nejrůznějších úkolů naučit správná pravidla třídění odpadu. A kdo chtěl, mohl se povozit také v modelu popelářského auta.